Sokolí samička taky dnes v další fázi výcviku. Snažíme se ji naučit, aby dělala průlety na vábítko, a vzhledem k tomu, že její kondice od začátku nebyla vůbec dobrá, vzhledem k tomu, že 3 roky seděla v komoře, v páru a neměla možnost letového tréninku, tak její kondice je v podstatě na nule a my začínáme ji rozlítávat po letech. A je to běh na dlouhou trať, protože ten pták opravdu nebyl zvyklý lítat a v podstatě jí dělá let problémy. Takže jsme zpočátku dávali vábítko téměř zadarmo a nyní jsme se dostali do fáze, kdy děláme pár uhybných manévrů, nežli ten dravec bude schopen jich dělat víc. Postupem času budeme přidávat počet útoků a uvidíme, až jak dobře jí to půjde a za jak dlouhou dobu. Není to tak jednoduché, jako když se rozlítává mladý pták z komory, který akorát doschne, protože tento pták má svalstvo zatuhlé a jeho let je velice, velice špatný. Musím říct, že po dalších 2 týdnech tréninku, který jsme s ní absolvovali, se dostala do fáze, kdy nyní lítá jako mladý pták v prvních 2-3 dnech, když se pustí na volno. Ale začíná se to zlepšovat oproti tomu, jak lítala v prvních dnech, když jsme ji pouštěli a udělala jeden okruh a na 30 metrech byla schopná si odpočnout, sednout na zem a nebyla schopná dál letu. Takže musím říct, že se to zlepšuje a nadále zlepšovat bude. Další věc, kterou bych k tomu chtěl říct, je, že naše videa jsou výuková a mají pomoct sokolnickým adeptům a začínajícím sokolníkům a mají vlastně za úkol, aby byly zachyceny stěžejní body výcviku a kamera není vždy přítomná při našem každodenním tréninku a vždycky, když se dostaneme na nějaký výcvikový milník, tak je možno zaznamenat nějaký pokrok. A na jízlivou kritiku některých hloupých honzů, kteří kritizovali, že s dravcem není nikdy dokončeno nic do konce, tak je to asi způsobeno tím, že kamera není vždy k dispozici, protože náš kameraman se aktivně věnuje ve sternovému výcviku koní a tudíž jeho časové možnosti nejsou takové, jaké bychom si představovali, aby s náma byl vždycky, a na sokolnické lovy ho neberem, protože jeho časová vytíženost je veliká. Většina našich dravců, které jsme měli ve videích, jsou umístěni v chovných párech. Máme sestaveny 2 páry harisů. A co se týče sokola taginy, tak tu jsme získali výměnou za Maxe, křížence, harise a orla, kterého jsem dovedl výcvikem do takové fáze, kdy dělal přílety, byl onošený, lovil vlečku, ale bohužel se jeho povaha zvrhla v agresivního jedince, který byl agresivní a dominantní i na mě osobně. Takže jsem si řekl, že to nemám dále zapotřebí, a udělal jsem s kamarádem sokolníkem, který o Maxe projevil zájem, výměnu. Získal jsem tuhle tu pěknou sokolí samičku a uvidíme, jakým způsobem nám to s ní půjde dál. Za 30 let sokolnictví, co se mu věnuju, jsem měl možnost cvičit všechny dravce, co se v sokolnictví používají, a nikdy jsem neměl zájem cvičit orly, protože jsem před nimi měl respekt. A Maxe jsem si vlastně pořídil pouze proto, že to byl kříženec s harisem, které mám nade vše rád. A domníval jsem se, že když to bude kříženec orla a harise, že tam pomůže ta velikost toho orla k tomu, aby ten dravec byl při lovu ještě dokonalejší. Bohužel povahou se to nějakým způsobem převedlo spíš na tu orlí část a já jsem nadále neměl v úmyslu s tím dravcem pokračovat. Takže vycvičeného, rozlétaného ho dostal kolega, který s ním je jistě spokojen, má velké zkušenosti s výcvikem orlů a já mu tímto přeji, ať se mu s Maxem dál daří, a za taginu mu děkuji. A vám taky, a pokud se vám naše videa líbí, tak je sledujte dál a prosím hloupé honzy, ať si své kritiky nechají pro sebe. Videa mají být účelově právě pro ty začínající sokolníky, kteří by se mohli z našich výcvikových postupů něčemu přiučit. Samozřejmě nemusí to tak dělat, ale z každého
výcvikového postupu si mohou vzít něco, co se jim z toho bude hodit. Děkujeme za pozornost. Ještě něco u vás. Tak už, bude pršet, tak makej. Oklepat, vykakat a trada. Teď asi půjde do lesa. Už se nasrala.